chybu. Nebezpečně, když se udělá chybu. No, taky nejde dobře. Tak to by byl skalp. No, ještě mu bych na páse. Ale teď udělá chybu. A pozor, to nebude dřív. Ne. Ano. Honza maká do konce. Tak to bylo hezký. Víte, že to nezdál. Tak Honza Pecina má skalp za všechno to úsilí. To je špatný.